Tak přátelé, zdravím vás, zrovna máme úplněk tady ve Špindlu, což je paráda. A já dělám další video do mýho seznamu videí Průlet Špindlem. A to je penzion Monte Rosa. Vidíte ještě ty nádherný červánky. A mám tady rovnou Dana z rodiny, který ten penzion patří a který ho spravují. Ahoj, ahoj Dane, zdravím tě. Ahoj. Čau. A on mě provede tady a řekneme si k tomu pár věcí. Zrovna fotil nějaký večerní záběry, takže to. A mimochodem, krásná věc je, že přímo z oken toho penzionu se díváte na obě sjezdovky Hromovky a večer vidíte ty rolby, jak to upravujou. To je prostě překrásný. No, tak jdeme na to. Tady je tak parkovací místo, což je teda drahocená věc, jo, ve Špindlu, to není žádná sranda. Takže paráda. Vidíte tady ty krásný dřevěný balkonky. Příchodová cesta a v zápětí jsme vevnitř. Mimochodem tady jsou okna jídelny, kde moje kamarádka Dana, která pomáhá se o ten penzion starat, dělá snídaně. Mimochodem vynikající snídaně. A třeba vajíčka dělá na starobylý peci. Tak to je pecka. Můžeme se tam rovnou podívat. Vidíte. Většině místních penzionů vidíte staré fotky prostě ze Špindlu a tak. Paráda. Tak takhle to tu vypadá. Jo. Kafíčko. Tady máte výhled na tu Hromajdu. Paráda. Tak na výběr ráno. A tady je ta krásná pec. To je věc. No. Já myslím, Dane, jestli mi můžeš třeba ukázat nějaký pokoj, jak se na to podíváme. A máme vyřízeno. Mám tu zasnout? Jo. Zavřu, nevětráme. Co já tam zavřu? Jo, no kašlu na to. Nevím, kde zasnout. Tak. No. To je třeba lapská bouda stará, jo. Na fotkách. Takovýhle chaloupky. Tady bývaly. Hele, můžu se tě zeptat, nevíš, co to je za kopec na té fotce? Jo. To vypadá... To není napsaný, tak to vypadá... To vypadá jak luční hora, ne? Jestli se nepletu. Uví. Takovýhle zeleno-červený. Zástěrky, to by se líbilo Iru, myslím. Ty skřídkové jsou většinou zeleno-červeně voděný. Takovýhle velký dřevěný stůl. Kuchyňku tu má každý. No, tyjo, teráska, dobrý. Balkónek, opět s výhledem na tu Hromovku. Teď robaři zrovna někam zajeli. Tady člověk kouká do údolí rovnou. Mimochodem, Monte Rosa je na Bedřichově. To znamená, když přijíždíte do Špindlu, tak je to na levý straně. Máte nějakou webovou stránku? Určitě. Webová stránka je pensionrosa.cz. A pension nebo penzion? Pension Rosa. Ano. No, aspoň si to nemusím psát. Koukneme na koupelnu. O, oh, to je krásná vana. Aha. Paráda. Rohová vana, ty milu. A hlavně s tím sedátkem, jako na to jsem si zvykl. To je dobrý, pak se těžko zvyká na obyčejnou vanu. Takovýhle krásný dlaždičky, paráda, čisto uklizeno. Žůžovka. No, tak to je načančaný. To jsem ani nevěděl, že Dana je takhle jako pintlich na ty věci. To je super. Hele, další hezká fotka. Jo, tak tohle je 100% myslím luční hora. To vím, ne, si myslím. Tak. A zase výhled. No já nevím, myslím si, že to je asi všechno. Co ty na to? Rozhodně vám doporučuji, pokud tady budete chtít bydlet, zavolejte včas, protože v sezóně je to samozřejmě většinou velmi nacpaný. A já osobně bych poprosil o pokoj s výhledem na tu Hromovku, protože pokud milujete lyže, což je skoro jistý, protože koukáte na tenhle kanál, tak... chcete koukat i na ty lyžaře, jak se tam večer snaží, potom co vy jste už si odezdíli celý den. Ještě tady máme jeden pokoj. Ještě tady dva.
No to je krásně načančaný. No. Gaučík na odpočinek. Vy tady máte samý balkony. Máte balkony kolem dokola, ne? No. A se tady mrknem. Sedátka, abys těch mohl odpočinout venku. Cigárko dát. No a ten měsíc, to je pecka. Tak já než ho zaberu na závěr, tak vám řeknu, odebírejte můj kanál, nazdílejte ty videa, řekněte to kámošům, třeba tam najdete i nějaký zajímavý informace, což doufám, o to se snažím. A mějte se krásně a užívejte si lyžování. Tohle to natáčím nějakého 22. března a do konce března jezdí Medvědín ve Špindlu a pak myslím do 7. dubna ještě jezdí Svaťák, takže teďka je velká kosa a čerstvý sníh trošku, takže jako sněhové podmínky úplně geniální. A strašně málo lidí v týdnu tady. Na víkend jich asi pár přijede. Mějte se hezky a závěrečný záběr na měsíc. Pink v úplnku.